Jo, tam mám vydržku z ukrány. Jsme ve vážně dobré situaci, protože myslím, že máme opravdu silný kmen. Kromě tedy jedné osoby. Myslím si... No, něco si evidentně myslíš. Myslím si, že je to Chad. A pak buď Tracy nebo Siri. To ještě nevím. Něco ti řeknu. Jestli se chceš jako první zbavit Siri. Chad musí být. Klidně to s Chadem vzdám. Vrátíme se ke stavu přidaci a máme to dohodnout. Poté, co jsme byli na vodě, jsme si na pláži promluvili. Hlavně Ozzy a Joel, já jsem spíš poslouchal a bylo to, jako by si dvě